Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu pořadu Ukaž vránu. Ještě uvidíme, jestli tohle auto bude ve vráně, anebo se dostane do Airbus Classic Cars. Kdo chce s náma natáčet videa, ať se podívá do popisku, kde najde telefon, na nějž může posílat videa na WhatsApp, anebo se u nás zastaví osobně, to je lepší použít e-mail airbus@seznam.cz. Vážení přátelé, a tohle je neskutečně zachovalá jedničková Octavia a ještě v provedení Laurent a Clement a já vítám u nás Lukáše. Lukáši, ahoj. Čau. Lukáš je majitel tohle z toho krásného vozu. Lukáši, jaký rok výroby to je? 1999. Jak dlouho to auto máš? 2016 jsem to koupil v květnu. A už jsi jako šel po tom modelu Laurin a Clement, nebo ano. Se ti líbila ta jednička a chtěl si toho Laurina? Chtěl jsem toho Laurina, protože každej, já jsem furt měl jako kabriolety a každej kup si, čekáš rodinu, oktávku, já říkám, to nechci, to má každej. Takže říkám tak, že jsem jakoby koukal, našel jsem si Laurina, podíval jsem se, říkám jo, tak když už oktávku, tak jedině Laurina. Takže líbil se ti prostě to provedení, ano. Luxusní tý kůže i to? Ano. Hele, tady to je teda obsah? 1.9 TDIčko, 81 kW a je to načipovaný na nějakých 97, nebyl jsem s tím na brzdě, ale tak nějak kolem těch 100 kW to mám. A nelákalo tě teda, když tohle to čipnul, že si chtěl nějakou sílu třeba jít do toho RSa? Taky mi to lákalo, ale... Ale kdyby bylo v Laurinu a Clementovi, viď? Asi tak, no. Asi tak. Hele, tady, když se podíváme, ty už tam udělal nějaký úpravy, kola vidím, že asi nebudou 16. Ano, to jsou R18, je to ze Škoda Scala, je tam na tom guma 205-45-18, ET-čko má 39, což ty 16 měly 42, byly 16, 205-55-16, takže jsem se snažil jakoby vybírat kolo, aby mi tam jakoby padlo. Hmm. Aby mi to nelezlo ven, aby furt nějak to pohodlí, aby v tom autě bylo. Hele, a ty z té skaly, teda když použiješ ty kola, které vypadají jako hodně dobře, tak rovnou pasují, nebo musíš nějaký úpravy, podložky, nic? Ne, akorát pasovali normálně 5x100, to je. Takže 5x100 přehodíš. Ano. Tady koukám, že máš kotouče, ty teda jsou původní, nebo? Ty jsou nový. Taky jako mi to rozmlouvali, ať to tam nedávám, že to je zbytečný, že ono, to auto fakt jako nemělo nic skoro najeto, jako nebo v tom stavu, jakým bylo, ale chtěl jsem prostě, když už tam dám ty kola, ať to vypadá, takže jsem dával od AT tady ty kotouče, destičky jsem dával dopředu keramický, aby se mi hned tak nějak moc nešpinily ty kola vepředu. No a... Hele, pomůže ty keramická destička, cítíš jakoby nějaký rozdíl v tom brždění, anebo opravdu je takový ten důvod, že se to nezašpiní, že nemáš kolo černý hnedka? Já si myslím, že to brzdí furt stejně, ale je pravda, že to kolo není tak špinavý. A navíc asi jako nejezdíš jako by úplně s tím závody, aby z toho využil tu keramiku? Ne, ne, to ne. Ale člověče, to mě nenapadlo, takže ta keramika jako má tu výhodu v tom, že nezašpiní to kolo? Ano. A ty keramické destičky se dají koupit v tom samém rozměru jako ty klasický? To obr... Ano, ano. To je normálně v nabídce přímo AT, normálně na těch OB autodílech třeba klidně. Tam všecko se tam dá normálně najít a to. Říkám, já teď mám jakoby svýho, dá se říct, automechanika, takže já mu prostě řeknu požadavky, co bych tak nějak chtěl a on mi vždycky vybere, přijdu, podívám se, říkám jo, tohle. Hele, to ti děkuju za tu informaci, jo. Já zase budu zablbá, ale pro mě to je super informace, protože furt kola, když přehazujem, černý jak blázen, Michal to furt mé a keramika pomůže. Určitě jo. Super, skvělý. Tady, když se podíváme ze zádu, tak
ty kotouče jsou zase jako nový, tak to zase byla výměna, nebo? Ano, taky výměna, zase kotouče AT, jsou teda menší jak vepředu, což je jakoby normální, nechtěl jsem tu přestavbu z RSA, to bych musel měnit, dá se říct, jakoby celou tu nápravu těhlice, takže jsem volil jenom prostě kotouč AT, bohužel teda není drážkovaný jak ten vepředu, protože v té době, když jsem to objednával... A v téhle velikosti dělají drážkovaný? Dělaj, ale dělaj ho asi od nového roku až teď. Jsme na ně narazili a už jsem to nechtěl jako měnit. Jako říkám, mám to nový, takže to destičky opět a te. Ty jsi asi dopad stejně jako já. Já jsem si koupil jednu fanku, tam byla snělá podlaha, tak jsem musel sehnat jinou podlahu, v té době nebyla vyrobená. Takže jsme z jiného pick-upa vyřízli podlahu, dal jsem tam vlastně staronovou podlahu a za chvíli potom jsme s kámošem vyrobili ty podlahy do fanek. Takže to ještě jednou reklamičku, kdo by chtěl podlahy a podběhy na funky nebo na pick-upy, tak a pokud chcete kvalitu, tak se obraťte na frogparts.com. Tak to byla reklama, za kterou nic nedostanu. Hele, tady... Než se pustím do těch světel, ty už si tady zvolil ty nový znaky z těch oktávek. Ano, to jsem vlastně, když jsem to auto přivez, tak jsem to už jakoby chtěl nějak trošku si jakoby přidělat k obrazu svýmu. Takže jsem... Hele, vypadá to dobře. Je možný, že to někdo jakoby zhejtí, ale vypadá to prostě dobře. Mně se to taky jako líbí. Jako taky pár lidí jako řeklo, jako hraje si na trojkovou oktávku, máš jedničkovou, ale říkám, mně se to líbí. Koupil jsem je, dá se říct, hned, jak jsem to auto koupil. Ty nápisy, to logo zadní, to už tam bylo. To už tam bylo. Takže to už někdo jako... To už někdo udělal to... před tebou. Ano. Hele, když se podíváme na tu koncovku výfuku, to opět není standardní. Není. Dá se říct, že tam byl klasický výfuk. Z čeho je? Z Octavie RS jedničkový. A dá se to tam jen tak jakhle vrznout? Ne. Asi nevím. Ne. A v čem jakoby to úskalí? Mysleli jsme si to, ale byl problém. Muselo se nejdřív vymyslet, kam přijde ta koncovka. Uh-huh. Takže jsme si hráli, přikládali, pak jsme zvolili, kam má přijít. Takže se sundal celý ten spodní plast. Uh-huh. Ten se sundal. Vyřízlo se to na hrubo, dalo se to na auto a přiložila jenom jakoby ta koncovka. S tím, že to bude jako jednoduchý, že tam se vlastně na tom originál výfuku se říznou ty dvě trubky do roviny. Jasně. Tady na tu novou koncovku byla úplně nová, se přivařejí trubky, spojí se to a bude to v pohodě. No, takže jsme takhle jako mysleli, že to bude dobrý. Nakonec to tak dobrý nebylo, protože se zjistilo, že když já bych potřeboval uříznout ty trubky, tak já už to tam měl takový nic moc, ten vejfuk, takže automechanik říká, musíme dát novej vejfuk. Říkám, dobře, koupil se zadní díl novej a začalo se tvarovat, jo, ty trubky různě. No, takže ten vejfuk, dá se říct, byl na tom autě asi 8x tam, 8x venku, než se to vymyslelo, usadilo. Pak když se to usadilo, tak jsem rovnou ten vejfuk celý jakoby natřel nějakou teplo. Jaký ty silikonové barvy, nebo no, prostě něco ty žáru vzdorný. Tak jsem to celý jakoby natřel tím. Pak se vlastně se to dalo zpátky na auto. Testovalo se to chvilku, jak ten vejfuk vlastně bude držet, jestli se to nebude jako mlátit do karoserie, nebo to všecko drželo. Takže je tam vlastně klasicky upevněný na tom silem bloku originál, co tam je, jenom prostě tady ty trubičky k tomu vejfuku se museli laborovat. Takže prostě i taková obyčejná koncovka vejfuku dá prostě práci. Dá, určitě. Není to jen tak. Tady ty světla, co jsi to tady jakoby potunil, to je nějaká folie na to nalepená? Ano, to je jenom tapeta černá, to jsem vlastně viděl na Facebooku jednou v oktávka, bylo to tam, říkám, líbí se mi to, napsal jsem. Tomu. Takže už to někdo prodává, ano, prostě vyřízlý takhle? Ano, dá se to normálně koupit, já nevím, 200 to stojí. Je to klasická černá tapeta, na plotru je to vyřízlý, nalepil jsem si to. A máš to v té kombinaci, že jo, k tomu černému autu? Ano. A jakoby u police nebo na technický není problém, protože to nezasahuje jakoby do toho světla, aha, žádný odrazy, nic to nedělá. Samozřejmě, když
by se na mě někdo chtěl hojit, tak nesmí to tam být. Jako. Hmm. Tak to je otázka, to necháme na našich divácích, jestli se vám to líbí nebo ne. Tady všechny ty úpravy, ty nápisy, koncovka, to vypadá fakt úžasně. Tohle je tak jako, tak je to hezky sladěný, ale řekněte nám váš názor, jak se vám to líbí na těch světlech. Ale v každém případě jsem rád, že tam máš ty původní světla, úplně nesnáším takový ty tuningový. Ano. Ty, to vypadá úplně šíleně. Přesně tak. Takže tohle je super. Hele, k tomu laku, když se na to podívám, tak to auto je lakovaný, nebo to vypadá jak nový? Lakovaný to není, je to původní lak, je to určitě, co jsem jakoby si zjišťoval, a koupil jsem to v relativně pěkném stavu. Samozřejmě nelesklo se to jak teď, ale bylo to pěkný, jako fakt to bylo pěkný, když jsem tam proto jel, tak... Hele, v roce 2016 můžeš nám prozradit, jaká byla nákupní cena? 89 tisíc. Takže už ten člověk jakoby věděl, co prodává? No ono takhle, já jsem to našel vlastně na internetu, na bazaru, a prodával to autobazar s tím, že tento přivez vlastně 2 dny to měl z Německa přivezený na bazaru. Takže... Sledoval jsi, kolik se tyhle ty kousky v tomhle stavu, v tom Laurinu pohybují teďka? Já vůbec nevím teda. Teďka tady v tom stavu jsem tam teda ještě žádný neviděl. No. A v takovým tom jakoby horším stavu nebo hrozným stavu pro mě. Protože já když to koupil, tak to bylo fakt jako pěkný. Tak těch 70 tisíc za to chtěj. A ale to jsou sedačky špatný, prostě tam nájezd. Je, ano, nájezd, sedačky a celkově jakoby to auto je celý jakoby Prahy, všechno prostě na udělání. No. Hele, kolik to má na je to teda tohle auto? Teď momentálně asi 242 a koupil jsem to, když to mělo 220. Super. Takže jsem s tím najel 22 tisíc. Takže to šetříš už. Ano, ano, ano. Hele, podíváme se teda na tu motorizaci, jestli to můžeš otevřít. Ano. Ještě, než to odevřem, co tady máš za šílený 2 kukadla? Ty prostě si přidělal další oči. No, to jsou klaxony. To je mi jasný. Hele, takže čeká nás něco speciálního? Hele, odevři si, jo, už to vidím. No, jenom pomalu toto, tak. Jo, aha, no. Tyhle, tak to vyletělo samo. Vážení přátelé, takže tady máme opět vychytávku. Hele, jak to u těch škodovek funguje? My jsme to řešili u Felicie. Tam teda to vlastně nikdo de facto nevyrábí na míru a musíš hodně přesně laborovat, abys to dostal na ty správné místa, aby se to otevřelo. Tady už funguje něco? Už se něco prodává? Je to jakoby přímo na oktávě 1, ale byl tam problém taky. Jo, když se to tam dávalo, tak tady vlastně ten kloubek, ten horní na obou stranách se musel pilovat, aby to tam sedlo, jak má. Takže ale tady tam... si využil jako těch původních držáků. Ano, ano. To by šlo. I když ten kloubek vidím, že je jako docela v úhlu. Ano. A tady seš taky na původním taky, šroubu. Taky, taky. To se vyndalo jakoby původní šrouby, co byly. Přiložilo se to tam s tím, že to jakoby pasuje dílka všechno, ale tady se muselo pilovat prostě ty kloubky, aby si to jakoby našlo ten svůj... Prostě to tam jako úplně nesedělo. Ne. Dobře. Terejíčko, 1.9, tohle je, se říká rok výroby 99, ano. Takže v tom je ta 66 kW, nebo tam je něco jiného? Ne, 81 kW, protože v těch Laurinech nedávali 66. Tam odjakživa se dávali prostě silnější motor. Jenom 81. A ty jsi to na čip na těch? Na těch 97 asi to taky, no. Takže jsi to nepřeháněl, prostě chtěl jsi jenom, aby to jelo. Chtěl jsem, aby mi to vydrželo furt tak nějak v původním stavu. Ta spojka, nechtěl jsem nějak nic velkého. Hele, problémy s touhle motorizací nějaký máš, nebo zatím furt jezdí? Já vůbec nemám problém žádný. Jak to troubí teda ty klaxony? No, troubí to trošku víc než ten originál. Ale... Hele, běž tam prosím tě zatroubit, já se, když ty už tam máš takovýhle oči, jo, tak já chci, a pak to nastartuj. Káš? Očkej. Musíš klíček dát, vej? Ano. Dobrý. Takže můžu nastartovat. Nastartuj to.
Ale asi není co řešit, jako vole si jedeš logicky pravidelně. A... Ano, všechno tam je, rozvody, ty jsem vlastně dělal hned, jak jsem to koupil, preventivně. To je jistota. Oleje, filtry, všechno pravidelně prostě. Nějaký servis už tam byl, jo, ale říkám, žádný problém s tím autem nikdy nebyl. Zásadní, motorově je to dobrý. Parád. Hele, zase budu za blbce, ale zeptám se, ty 81 kW Laurit a Clement, tak by si člověk řekl, že tam bude šestka. Je tam šestka? Tady v tom není, tu dávali až po faceliftu. Do některých dávali šestý kvad. Takže v jedničkový oktávce nemůže být šestka? Neviděl jsem to ještě. Tady v tom předfejsu jsem to ještě neviděl ani neslyšel. Vidíš, jsem zase vymyslel kravinu, viď? Tak si to zavři prosím tě sám, ty víš, jaký to má mít tlak. No vážení přátelé, a jdem se podívat do interiéru. Můžeme tady zvenku ještě. Já tě poprosím, Lukáši, teď to chcípni. Já tam pustím kameru dovnitř. Tady bych se chtěl podívat na ty sedačky. Ty je máš jako v neskutečně zachovalém stavu, to asi znamená, že asi nebudou původní, viď? Původní už nejsou, bohužel. A jaký byl důvod? Byly roztrhaný a při těch kilometrech? Nebyly právě roztrhaný, byly v relativně hezkém stavu, čistým, mám to i nafocený, ale měli jsme problém s manželkou, že jsme jednou zapomněli. Každý má problém s manželkou. Já nemám problém s manželkou, jenom byl problém, že prostě se nechalo otevřený střešní okno, trošku i vlastně tady okno vlastně u řidiče, no a napršelo nám tam trošku. No takže manželka potřebovala jít do práce, tak mě nenapadlo nic lepšího, než říct, hele, je ty tam... Ty sedačky byly teda jako nasáklý prostě. Ano, ano, byla tady ta vlastně u toho řidiče, ta to odnesla nejvíc, no. Takže mě nenapadlo nic jiného, než jí říct, zapni si výhřev. A říká, no ale to bude mokrá, říkám, tak si tam dej toho, třeba igelitku. Jo. No takže jela do práce, druhý den přijela. Tak jsem se šel jakoby podívat, no a zjistil jsem, že ta igelitka se kompletně obtiskla na té sedačce. Hele, co to jako znamená, že normálně ten výhřev byl tak silný, on tu tašku jakoby tam zapek? Nebo, ano, ano. Nebo jako nápisy z té tašky, nápisy, že jsi měl jako Tesco třeba tady na tašku? Nápisy tam byly a i trošku jakoby to igelitu tam bylo připěklýho. Hele, ty jsi vymyslel první sítotisk v oktávce. Takže, vážení přátelé, když vám normálně naprší do auta, tak zapněte výhřev, posaďte tam manželku, zvolte si tašku, jakou chcete, prostě oby nebo něco. Ty jsi vymyslel normálně... No. Ty jsi vymyslel sítotisk do škodovek, ty. Ne, takže vážně, jako prostě ta taška se tam jako zapekla, no. A to jako nešlo dolů ničím. No, zkoušel jsem jakoby přímo, že se jako zabývám trošku tím leštěním a čištěním a takovým, takže jsem zvolil jakoby sadu přímo na kůži, zkoušelo se to, zkoušel jsem to já, zkoušela to manželka, prostě nám to nešlo dolů. A tak říkám, no tak co s tím, jako, tak jsem nevěděl, no a máme, nebo manželka má známýho, on říká, hele, stavte se tady, tak jsme tam za ním jeli. On se na to podíval, on říká, hele, jako já ti to přečalouním, ale bude to prostě vidět, jo, prostě to, ta kůže už se nedá prostě koupit, ta originál toho Laurina, hlavně ono to ani jakoby není celý v kůži, ten originál, on je jakoby koženka a kůže na těch sedačkách, jasně. To jsem zjistil, až co on to rozebral. No, takže jsme se teda dohodli tak, že mi přečalouní komplet ty sedačky, abych to měl jakoby v tom odstínu stejným. Jako teda tady, jak to vidím, jak si to prolížíte, jak to vypadá moc krásně. A jenom, takže tady v tom autě je všechno přečalouněné, nebo je něco zůstalo originál na těch tapecírech, nebo? Ty tapecírungy, ty jsou ještě originál. Tak jestli se můžeme podívat s kamerou, aby jsme viděli rozdíl. Tohle to je teda Origoš. Ano. A tohle to taky. Ano. A to už teď vidím, že je ve dvou kockinech. To tak bylo. No, oproti tomu tapecírungu a to je to vždycky.
jo. Jiný odstín. Ale ta kůže, tady to je ta původní a na sedačkách už je ta nová. Takže vlastně tady z toho takového okrovějšího nebo bežovějšího odstínu, to je taková smetánka. Ale zase se to shoduje s tím, jako tak to vypadá krásně. Já myslím, že to je jako dokonale trefený. Hlavně ani nebylo co řešit ohledně financí. Takže... Hele, no vidíš to, kolik teda stojí takovýhle přečelounění, takováhle krásná věc, všechny sedačky. Všechny sedačky, loketka, pytlík, ten taky vlastně, a s tím, že se znají, tak... Co je pytlík, prosím tě? Pod řadící pákou. Jo, tak jsi nechal přečelounit pytlík. No. Takže tady vlastně ta manžeta. A teď tu hlavici ještě jenom tak, aby jsme se nezamotali. Ano. Kolik stály teda ty sedačky? Ty sedačky stály 6 000 korun. 6 000 korun? Ano. Od toho známého tý manželky? Ano. Hele, a může to být i můj známý? Ne? Mm-mm. To je podezřelý, ne? No, nejde to, no. Už to po mně chtělo hodně lidí, ale nejde to. A když jsem se jakoby ptal, když jsem byl u jiného čalouníka, tak ten na to koukal a ten mi řekl, že pod 20 000 by to on neudělal. Udělal by to stejně, ale prostě... Hele, člověče, přemýšlel bych, jestli ta tvoje žena nemá nějaký lepší kontakt s tím člověkem, ne? Ne, to nemá. To jsou není jakoby, to v tom jako... Ne. Jsou kolegové z práce, bývalí a... Ježišmane, můžeme tohle zveřejnit? Jo, určitě. Dobře, prosím tě, kolegové, to je téma samo pro sebe. Tak jo, nebudem to rozpitvávat, dělám si srandu. Hele, ta hlavice, ty řadičky, ta je nová. To je nová, ta tam byla vlastně ještě před tím čalouněním nový tý kůže, takže tu, to je vlastně by původní ta kůže, originál, takže na tom je na to? I, takže i na tom je to vidět ten odstín. Tady je vlastně vidět ten rozdíl. Ano. Tam je to hned u sebe, takže tam je to vidět. Ta řadící páka dá se koupit teďka? To je originální, viď? To je originální, ale zase je to originál, až co se dávala do faceliftu. Mm-hmm. Protože ta originál, co tam byla, vlastně tu plaketku, co je tady chromová s tím nápisem Laurina Clement, tak ta to nebylo. Mm-hmm. A ta plaketka byla klasicky černá. Prostě černá a ta kůže kolem byla taky takhle béžová. Mm. No a když jsem vlastně to auto koupil, takže to tam byla černá, ta hlavice komplet, to se mi nelíbilo, takže jsem si našel tuhle tu novou, koupil jsem ji, takže potom už jsem řekl, ať to nečalouněj, že mi to přišla i škoda na to, kolik to stálo, tak... A ta cena teda ty hlavice byla? Ta cena byla 2100 korun, v roce 2017 jsem to kupoval, tu hlavici, a... Teď ta cena je nějak 4700. Takže 100% nárůst. Teď je to 100% nárůst a snad je tam už poslední skladem. Jako, takže. Takže někdo koupí a bude to 1000% nárůst. Ano. Dobře, ještě poslední tady taková věcička k tomu. Tak to jsme se bavili, tak si se zmínil. Podívejte se lidi na tu sedačku, teďka na bok té sedačky a trošku zapřemýšlejte, jestli už vám to dochází, airbag, k čemu by byl airbag na této sedačce, na této straně? Hele, co se stalo? To se stalo tím, jak se to vlastně čalounilo do nový kůže, tak on nám vlastně nás kontaktoval, že už je to hotový, takže já jsem tam přijel. Podíval jsem se a říkám, prosím tě, ještě bych tam potřeboval. On se mi taky hlavně ptal, jak ty sedačky chci, aby vypadaly. Takže já jsem prostě chtěl, aby to bylo ušitý stejně, jak ty originál. Mm-hmm. A takže jsem se jako by chtěl zachovat ten originál u toho. Takže jsem mu řekl, jestli by mi tam jako našel ty vlaječky s tím airbagem. No a on mi řekl, jako jo, není problém, ale já bych to tam nedával, je to škoda. Já říkám, ne, chci to tam. Takže se to tam našilo, druhý den jsem vlastně mi volal, že je to hotový, že si pro to můžu přijet. Takže jsem tam přijel a řekl mi vlastně to, co teď tady. Říká, podívej se na to pořádně, co ti na tom přijde špatně.
No, takže jsem koukal, mně to nedošlo jako v tu chvilku. No a potom říkám, hele, ten airbag, já říkám, ta sedačka je přeci k řidiči a ten airbag není ven, ale dovnitř. No, nedošlo mi to. Pro ty z vás, komu to ještě nedošlo, tak ty cedule jsou našitý opačně. Ano. Airbagy doprostřed opravdu nesměřují, ale ta sedačka je pod tím původní, airbagy ano. Jsou na svých místech. Ano, původní airbagy jsou tam, kde jsou, jenom prostě ty vlaječky jsou špatně. Já bych to tak nechal. No já bych to chtěl nechat jakoby zrenovovat, ale když jsem vlastně kontaktoval různý čalovníky nebo to, tak ty nemají jakoby... V té kůži asi zbydou dírky po dírky. Pichách, ano, že? Ano, právě ty dírky, takže jsem se chtěl jakoby sehnat někoho, kdo by ty dírky zadělá, kdo to vybrousí, zatmelí a to prostě nikdo tady v mém okolí nedělá a každý čalovník mi řekne jedině vymění celý ten bouk. Takže zase to rozpárat, sehnat tu kůži, to se mi nechce. Nech to tam. Vypadá to výborně a no. Má to svůj příběh. No, jsem jedinečnej. Možná se ti pomstil ten čalovník za těch 6 tisíc, že ti tam dal ty airbagy opačně. No, to snad ne. A teď, když na to koukám, já to teda, Lukáši, znám, ale jedničkový oktávky mají skleněnou tu optiku. A mají tam samozřejmě ten vodetek toho skla. A ten Laurin to má čirý. Ano. Čirý, ale je to taky skleněný. Ano, je to sklo. Takže někdo by si to mohl splít s faceliftem, že to má vlastně uštěrou optiku a ten se rozšiřuje a je plastový. Ano. Ty světla už se asi docela jde špatně sehnat, viď? Skoro vůbec a když tak jsou jakoby v hrozném stavu a většinou jsou ulámaný vzadu štelování světel. Mm-hmm. Takže to už jsem teď vymyslel, jak na to. Takže já teď vlastně, když někde vidím prostě originál Hela, světla, tak nenechám se to teda posílat, radši si zajedu hodně daleko, třeba i tém jedno, jedu tam, podívám se na stav, zkouším vlastně to štelování zezadu. Mm-hmm. Stalo se mi, že teď jsem vlastně koupil sadu, kde to štelování bylo ulámané, takže paní jako, jak to budeme řešit, já říkám, když se dohodneme, tak jsme se dohodli na nižší ceně, no a já si pak jedu vždycky na vrakoviště, tam někde u nás, a koupím si ty předfaceliftový světla taky Heli, ale ty s týma, že to není čirý to sklo a vemu si jenom tu zadní plastovou, tu kulisu si vemu a přeskládám si do toho tu svoji parabolu a svoje sklo. Ale to není tak jednoduchý, ne? Ty skla jsou zalepený, takže ty nejsou, to... Nejsou, nejsou. Ne. Tady ten předfacelift to má dobrý v tom, že to světlo se normálně vyndá, pak tam jsou takový kovový zobáčky, no, ty se odsvakají a normálně to sklo se z toho sundá. Že jsi nám teďka prozradil svoje know-how? Tak já jako... No, je to takový know-how, ale jako dá se to. Dá se to a je to nejjednodušší řešení, jak dostat ty originál světla. Protože co se vlastně nový už koupit nejdou a dají se koupit jenom ty depo, ta značka, jasně. A ty jsou špatný. Ty jsou... To je vidět, že prostě to sklo nemá tu sílu jak ta Hela a i vnitřní paraboly jsou tak jako tak ten odlitek je... Není to nic moc. Není to ono, no. Hele, tady tam máš takový RS look, ty jsi tam přidával nějaký lízátko, nebo víš, odborníci tomu říkají deflektory. No, já tomu říkám lízátko. Já dobře, tomu říkám lízátko. Tomu říkám lízátko. A to je teda jako z RS nárazníku, nebo to si nějak dovytvářel? Vlastně koupil jsem to, našel jsem si to, dělal to přímo Milotek a to bylo normálně jakoby plást. No a ten bohužel se mi nepodařilo koupit, takže jsem koupil náhradu z laminátu je to. Od toho Miloteku to je poznat jedině tady na boku, že ten Milotek měl žábry. Jo, měl žábry a tady ten laminát ty žábry nemá, takže takhle. Takže Milotek to vyráběl jakoby Origo. Ano. A to si ale nesehnal a sehnal si tohle, co teda někde vyrábí tyhle ty lízátka někdo? Nebo? No už taky ne, ale vyráběli to. Ježiš, jo, bylo, normálně se to dalo dřív koupit, já nevím, nový to stálo asi 2500. Já jsem to zase koupil v takovém jako hrozném stavu. Asi 5 lakírníků mi s tím vyhodilo, že prostě mi to dohromady nedají.
teď teda ten automechanik můj, co mám teď, takže ten jakoby mi i stříká věci, takže on říká, hele, nech to tady, po večerech to udělám, takže to v nějakým způsobem dal dohromady, nastříkal to, spasoval to, opravil to z toho laminátu, co bylo popraskaný, napasoval to tam, no. Takže ta představa, že si zajdu na nějaký e-shop, nějaký tuning sport a koupím si lizátko, už je jako lichá. To vůbec. A tady na ten před facelift je problém jakoby sehnat celkově jakoby nárazník, třeba zadní, ten, co je vlastně lišta, tady ta, tak tady vlastně jsem jí měl, jakoby, když jsem to koupil, jak byla rejha v tom. Se mi nelíbilo, takže jsem chtěl koupit tu lištu jakoby novou, abych to měl hezký zase. A byl strašný problém jí vůbec sehnat, protože už se jakoby nevyrábí a vlastně můj švagr mi sehnal na nějakým e-shopu, který ani nezná nikdo. Tam jí ještě měli jakoby nějakou uloženku, dá se říct. Kolik, hele, teď, že tě předušuju, jo. Mně totiž teď se stalo, že já mám jedničkou oktávku 4x4, tuhle stu. A teď mi nedala ženská přednos a vlastně zruchala mi celý bok, ty lišty vlastně a i tu zadní lištu, kolik ta lišta. A teď já jakoby laviduju s pojišťovnou, protože ono se jim nechce moc platit. Takže pro mě je podstatná informace, kolik stojí ta lišta a nedá se sehnat ještě. Jako. No, nedá a stála 850 Kč. Jenom ta lišta. Takže pojišťováci, ty se podívají, řeknou, že to stojí 850 korun a jdu s mikem. Tak to se moc těším na to, co mi za to zaplatí. Tak, křídlo. Kde se vzalo, tu se vzalo? Zase Milotek, to se dá koupit ještě pořád, furt. To je jedno, jestli to je na předface, na face, to je jedno. Sedí to tam, jak má. Stálo 1500 stálo, zase nechal se nastříkat. Sedí jak má, jako. Jo, je to normálně nalepený na tom kufru lepidlem na okna. Tak jo, vážení přátelé, a teď si dáme kratoučkou jízdu. Jdeme na to. Takže teď jsme tady u Lukáše vevnitř v autě. Je tady první, co si všimnu, tady si dal, už vyměnil žárovičky za ledky. Ano. Tady máš mikrofonek, nebo je to alarm? Ano, to je mikrofon, to je vlastně na rádio, na bluetoothko. Hele, teď my jsme to řešili, vlastně tohle z toho, buď to v Číně jsou takový ty hrozný displeje, já je úplně nesnáším, ono to stojí pár korun, ale prostě v autě za jízdy se blbě ovládá prostě. A od GVCčka si sehnal to, že to má v podstatě manuální nějaký ovládání. Ano, já jsem právě hledal, furt jsem přemýšlel, co bych si sem dal, že tady bylo vlastně klasický rádio originál Škoda, vzadu changer, kam to nepotřebuji, takže jsem to vyndal. O tom originále s tou navigací si neuvažoval? Taky jsem o něm uvažoval, ale pak nějak se mi nechtělo, takže jsem vlastně, já už jsem vlastně přemýšlel, že změním barvu podsvícení tady vevnitř. Vlastně u toho originál rádia by to taky šlo samozřejmě, ale v té době jsem o tom nějak ještě nevěděl, takže jsem prostě si hledal nějaký rádia, který bych chtěl. Taky mi napadlo samozřejmě tady to z té Číny. Četl jsem o tom, jakože ten zvuk nic moc, poruchový to je. Není dobrá volba a ještě to vypadá hnusně, to je plocha prostě. Takže jsem našel tohleto, říkám, to sem tak nějak pasuje, barvy tam jdou měnit, takže jsem to tam instaloval, nebo můj kamarád. Chce to nějaký úpravy, nějaký rámeček to má teda svůj? Rámeček to má svůj, to všechno bylo součástí rádia, jenom vlastně, když se to rádio vyndalo, tak vzadu tam je takový kříž béžovej, jo, plast jako, a ten tam vadil pak na ty kabely, na subwoofer, takže jsme ho jakoby uřízli. Na tom rádiu je nějaký kříž? Ne, na té palubce. Zemí. Takže tam něco mu bránilo. Ano. Takže to se vyřízlo, napasovalo se to a v pohodě. Takže kromě tohohle z toho plastového nálitku to jakoby sedne? Ano. Co to rádio teda umí, když jsme u toho? No má to klasický, jde tam CDčko, USBčko, auska, má to bluetoothko, to mám právě udělaný tady ten mikrofon, když takhle občas tím autem jedu, takže mi to prostě, můžu si tady volat, nemusím to držet u pusy, u ucha. A zvuk?
Zvuk jsem nechal vlastně originál, co tady je, ty repráky, jenom vzadu je ten subwoofer a na to rádio to hraje stejně, jakoby. A vlastně klasický rádio já ani nepoužívám, takže já jsem spokojený s tím. Teď, když se podívám, i ten klíč máš nějaký nesmyslný? No, to je klasický vystřelovák, ale je to dodělávaný, že ten originál vlastně byl to dvoutlačítko. A vlastně zašlo mi to blbnout, takže jsem objednal si novej. Ten, chvilku to šlo, pak mi to přestalo blbnout. Takže jsem poprosil kamaráda, říkám, potřeba bych udělat to. Takže on mi vlastně koupil novej centrál s dvěma klíčima, tejtama vystřelovákama. Tohle to je kulatý vystřelovák, který je do jedničkový oktávky do Laurina. Já jsem to neviděl v takovém obalu hladkým. To se normálně dělal? Ne, to je komplet novej centrál. Aha. A součástí u toho byly tady ty dva vystřelovací klíče. Zase za dobrý peníze to bylo, takže jsem řekl, dobře, udělej to. Akorát, že jsem pak mi volal, jakože to má připravený, že mu to přišlo a dal mi ty planžety, abych si je nechal vyfrézovat. No a takhle mi podal ten klíč do ruky a říkám, prosím tě, ale to má tři tlačítka, ono, já říkám, no ale já mám dvě, že jo, originál. No, tak to je jedno, to ti bude fungovat, říkám, tak když tam je kufr, tak chci, aby mi fungoval ten kufr. Jo, tak není problém. Takže jel na vrakáč, koupil z Turky vlastně by ten servomotorek dozadu, takže mi teď funguje i ten takže kufr. Takže ty máš otvírání ano, na kufr. Mám odskok na kufr. Tohle se teda standardně nedá sehnat, abych měl u jedničkový oktávky vystřelovák? Dá se to přeskládat. Jo, může se to koupit na Ali a vlastně z toho kulatýho klíče se vyndá ten vnitřní, ten imobilizér a přeskládá se to do klasického dvojtlačítka. Nebo i do toho troj, jenom se to tam zaslepí. To je super. No. Co se týče tady nějak, ty jsi teda sama úprava, ale jak já tady mě furt překvapuješ. Co tady teda ještě jako nás čeká? No, pak mám tady vlastně změnu té barvy všude, ovládání oken, světel, klimatronik, tady to všechno, budíky. Takže tady, když teďka otočíš klíčkem, tak tady nastane jako nějaký světlo jiný? No, nebude to svítí klasickou tou žluto-zelenou, ale bude to svítí bíle. Tak se nastartuje. No. No, takže tady vlastně už nám to svítí takhle. Teď, když rozsvítím světla, takže všude to mám předělaný do té bílé barvy. Hele, nerozjede se nám nějaká muzika? Jo. Já to musím slumit, protože ten YouTube samozřejmě by mi to zablokoval. Ano. Můžu tě poprosit teda jenom, když teďka vyjedem a si jdem do garáže, tam bude tma, aby jsme si víc užili toho podsvícení? Jo, určitě. Tak pojďme. Tak. Takže teďka vidíme, to je normálně jako u pilota. Tamhle vlastně komplet, čtyři okna v elektrice nám svítí, elektrický ovládání zrcátek, nádherně, palubka. A proto si teda volil, teď už chápu, to rádio v tomhle tom. Ano. Snažil jsem se vybírat rádio, aby tam hlavně byla bílá, protože já jsem jakoby ulítlej na ledky. Já to mám vlastně i vevnitř, komplet v interiéru, vevnitř, venku. Takže jsem se snažil, aby mi to takhle šlo do bíla. Ty ručičky, ty jsem jakoby taky furt přemýšlel, jestli červený udělám, nebo zelený, modrý. No a pak se mi líbily takhle ty zelený, tam vlastně byl i problém u těch horních, že tam je vlastně jako jedna ledka a ta osvětluje jakoby teplotu a palivo, takže ten dotyčný, co mi to vlastně předělával, tak musel ještě jakoby kvůli mě vymýšlet, jak udělá, aby svítilo dvoubarevně to, takže to vymyslel, udělal mi to. Takže ty jsi náročný. Dá se říct, že jsem náročný a prostě to auto mám rád, líbí se mi to. Je to sice starý, ale... Hele, vypadá to exkluzivně. Nějaký osvícení tady na pedále nebo tak si dělal? Jo, tam je taky, to mám tady v lokeci schovaný dálkáč. Hele, další vychytávka, já to čekal. Jo, zapnem. Je to normálně přes dálku, mám tam nastavenou furt tu bílou, že prostě se mi to líbí víc.
samozřejmě umí to i jakoby různě blikat. Jo. Takže normálně opravdu diskoška. No, dá se říct, ale já... Ale ty máš i stmavování, víc? Jo, ono se ti to přepíná do různých barev. Jo, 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 dá se to i takhle stlumit. Jo, takhle je to vlastně na nejvíc, jsou tam různý barvy, červená, jenom zelená, luxus, modrá. Ty. Ale já prostě jedu bílo. To je jasně, ty si jedeš bílo. Já se jedu v té bílý. Ale normálně, normálně luxus. Hlavně spojený s tím interiérem, s tím Lavorinem, to vypadá hrozně dobře. Hele, ty Lukáši neustále překvapuješ, já se bojím odevřít kaslík. Bude tam něco zajímavého? No, letka a bordel. Tak, počkej, tak já jenom svá letka. Letka. Takže ona je schovaná, ale no. Sítí tady letka. No. Ta umí být taky barevná? Ta ne, to je klasická, jenom bílá. Tady vlastně jsou taky make-up zrcátka, akorát, že nevím, manželka by se v tom asi neviděla, no. Jo, jo, čověče. No, protože já prostě jedu tu bílou a to nejsilnější, co se dělá, takže všude mám tady ve vnitřce SPčka, letky. A takže, hele, ty to ve finále můžeš použít jako osvětlení, motory vyklopit takhle. Taky, taky, tak. Na líčení to teda opravdu není. No. Teď můžu, ale něco tam jako vidět je. No. A když už jsme byli v interiéru u těch bílejch ledek, říká se ledek nebo letek? Ledek. Jo. Ledek. Tak tady jsme zase venku, samozřejmě osvícení, SPZky už vidím, je nám to jasný. Hele, tobě svítí obě světla. Ano, je to vlastně úprava, kombiková oktávka svítí klasicky nahoře, řádovka, dole je mlhovka na jedné straně. No a já jsem to... Takže tady jakoby klasicky svítí jenom to horní světlo, ano. Že? To svítí klasicky, když se pak šlápne na brzdu, tak se rozsvítí taky víc horní světlo. A spodní světlo jenom jedno svítí na mlhovku. To se mi zase nelíbilo, chtěl jsem to nějak jakoby udělat si, aby se mi to zase jako líbilo víc, aby zase byl nějak výjimečný. Takže jsem si nechal udělat dvojitý svícení. Takže tam vlastně se jenom propojilo jakoby kabílkem v obě dvě světla. Na jedné straně tam vlastně nebyla vůbec díra na mlhovku, ani jakoby na tu žárovku, takže to jo, se taky vyvrtalo, propojilo. A, no a aby to nebylo málo, tak říkám, a co kdyby mi svítily ještě všechny brzdy? No tak se ještě propojilo to. Návod je klasicky na internetu, jsem si to našel, není to já nic. Já na to jdu šlápnu, prosím ano. tě. Takže asi to bylo dostatečně vidět. V podstatě někdo by si řekl, že máš zaseklý brzdový světlo, i když je evidentní, že nesvítí takovou intenzitou, jako brzdový světlo svítí. A přitom se šlápnutí jede kompletka. Ano. Ty jsi hrozný divočák. Jsem trošku, no. Tady vlastně tady to osvětlení SPZky, to jsem si taky užil svý. Tam prostě furt byl problém, že s těma parkovačkama furt to vyměňovat a to, takže vlastně v tom roce 2016 jsem si změřil rozteč šroubů, hledal jsem na internetu, našel jsem si vlastně jakoby poziční světla, co se dávají na kamiony a to. Snažil jsem se, aby mi to dávalo těch 12 voltů, co jsem našel, objednal jsem si to. Šel jsem za kamarádem, ten mi tam vlastně udělal ty patice, abych si to mohl vrátit jakoby do toho originálu. Šlo to a mám to tam vlastně od toho roku, drží to a teď už se to klasicky prodává standardně na oktávy 1, ale dřív to prostě sehnat nešlo. Takže ty jsi průkopník v tomhle směru. Dá se říct, že jo, protože to bylo hrozný. No a pak vlastně to brzdové světlo, to taky byl problém s tím originálem, že tam byly vlastně klasické žárovičky malinký. To furt praskalo, bouchnul jsem s kufrem, nesvítilo to, takže jsem laboroval. No a nakonec jsem teda koupil z faceliftu brzdové světlo, který má i odstřikováč. Ten teda nemám zapojený, protože já ho mám klasicky v tom stěrači. Takže tak. Myslíš si, že ty žárovičky letkový jsou jakoby i mechanicky odolnější oproti těm žárovičkám, co dělají ty modrý, zelený? Určitě ta letka je lepší.
Takže i mechanicky jakoby pak odolává tady těmhle s těm úderům. Určitě jo, určitě jo. Tak jo, jedem. Takže Lukáš mě pustil, můžu se projet s tímhle s tím autem. Já, co se týče tady tyhle motorizace, nemám s tím zkušenosti a zároveň to porovnám s tou svojí 66 kW, která je ale taky načipovaná. Já už jsem teďka zapomněl kolik, ale mám k tomu ty papíry. Tak co teda musím podotknout tady na tomhle tom vozidle, to je, co se týče těch jízdních vlastností a těch čepů, těch kostí, všeho, tady prostě nic jako netluče. To je prostě, já jako takhle vychytaný auto nemám, všude se mi něco vozívá, ale tohle je neskutečně pevný. Tak jenom když si potřadím, abych zjistil. Hele, 81 kW, nebo teď, já jsem zase zapomněl, si asi říkal. Asi 97, 96, no. 97. Takže úplně dostačující. Asi spotřeba tady toho taky nebude nějak jako velká. Já, tady vidím teda průměr, že má 6,6. No, já to nějak ani neřeším, ale těch 7, tak za 7 litrů jezdím, no, s tím. Protože ta 66 kW, ta teda jako opravdu extrémně nežere. To prostě, ať děláš, co děláš, tak opravdu těch 6 držíš, ale tím, že občas jako vyjedu i ven, tak to prostě fakt házím hodně dolů. Takže jakýkoliv tady výmol, nebo já ti tady projedu na schvál kanály, jsi nadšený? Nevadí mi to. Tak z toho auta se prostě nevozívá nic, ale tak je to o tom, že ty to prostě jako extrémně udržuješ. Nebo extrémně, ty děláš to, co by měl dělat každý, ale, ano. Ale ono to taky stojí peníze. Stojí, no. Stojí. Takže na tohle video se nebude moc dívat tvoje manželka? Jo, to může, tam je v tom podporuje ještě. Tak je v tom podporuje, Tam je v tom podporuje. Ježišmarja, jsi šťastný člověk. Jo, já jsem. Tak vážení přátelé, tady není jakoby co, ještě se tě zeptám, funguje ten šíber elektrický? Jo, funguje. Tak to ani zkoušet nebudem. Klidně si to můžeš zkusit, mě hele, zavadí. Tak za jízdy. Tady vlastně jak to slonka se otevře. Jo. Dobrý. Takhle. On je vlastně dvoupolohovej, že? Jo. Tak zkusím na druhou polohu. Jak se dělá druhá poloha? Tady tím prostředním tlačítkem. Tady tím se dává jakoby také nahoru. Takhle se zavírá. A tady tím tlačítkem vlastně se otvírá celé. Ale to by bylo bláhový si myslet u tebe, že by něco nefungovalo, co? No, asi jo. Říkám, snažím se, aby všechno fungovalo tak nějak, jak má. Takže tak, vážení přátelé, to byla jízda s Lukášovým absolutně vychytaným autem. Vážení přátelé, tak to už je pro dnešek všechno. Já děkuju Lukášovi za to, že jsi nám ukázal tohle krásný auto. Pečuj o něj dál, tak jak o něj pečuješ. Peču taky o svou ženu. Budu. Budeš. Tak to bude určitě nadšená. Tady ještě, abych nezapomněl, ať už se dostaneš do Airbus Classic Cars a nebo ukaž v ránu, tak ti patří tohle samolepka. Díky. Kam myslíš, že to auto půjde? No, jako trošku doufám, že do toho Classic Cars, no, ale nevím, i kdyby bylo tam, tak je mi to jedno. Já chtěl vám udělat prachy, radost. Máš prachy? Prachy nemám, ty jsou všichni v tom autě. Takže ukaž v ránu, no. Nevadí. Ne já byl rád, jakože to, scháněl si nějakýho Laurina, chtěl jsem ti jako udělat radost, přijet, pokecat, ukázat. A podařilo se? Já myslím, že jo, já jsem spokojený. Tak jo, udělal si nám radost. Mě jsi udělal velkou radost. Vážení přátelé, kdo se chce zúčastnit našeho pořadu, tak nás kontaktujte a pokud máte něco takhle krásného, zachovalého, udržovaného, tak se na to určitě chceme podívat. Mějte se všichni fajn a u dalšího dílu zase někdy. Čau. Čau. A pro ty, co už si mysleli, že je konec videa, tak na poslední chvíli nám Lukáš zase zapnul blinkry. Podívejte se na to. Po celou dobu toho videa Lukáš překvapoval neustále, my jsme to neprobírali s ním dopředu,
A tady co věc, to překvapení. Takže teď už je opravdu závěr s tímhle neskutečně vychytaným autem. Mějte se všichni zase fajn a někdy čau.